Let's go, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze hry, dalšího dílu Jurského parku. Tak, asi to může být všechno kvůli intu au a jdeme na to. Co to bylo? Ale dobrý. Tak. Tady se našel nový ostrov, protože my jsme se spavnuli na ostrovech, nebo spíš na takovém souostroví. A tady jsem našel velikonočního, to na těch velikonočních ostrovech. A nečekal jsem, že to tady najdu. Potom jsem tady ještě našel stan. Jsem takhle šel ještě před začátkem videa na prozkoumávání. V tom stanu už jsem byl, už jsem tam našel všechno, co jsem potřeboval. A ukážu vám, jak ty stany jako nějak tak cca vypadají. Tady jsem ještě něco málo našel, tak tady jdu vykopat nějaký ty fosíly a další čičovinky, ať můžeme extrahovat prvního dinosaura. Tady jsem potom našel tohle, což je pěkný. A tady je ten stan. Ten jsem teďko našel, ale s tou jsem všechno vybral a tady dole byly ty. A teďko tady beru všude, co se dá fosílie, protože už bych se měl dostat s těma biofosíl, už bych se měl dostat do té míry, kdy můžeme získat nějaký ty dinosaury. A ještě takhle před začátkem jsem tady šel na nějaký ten průzkum. A tady mám teďko vědět, co bude dneska jakože v plánu. A takže řeknu asi první, co bude teďko v plánu, protože já si to stejně nebudu pamatovat do té doby, dokud to video potom nebudu dělat. Takže dneska bude v plánu najít nějaký ty fosílie pro začátek. A jinak, je to takhle. Tak není, no. Mně se to furt nenačetlo. Kruci písek. To je jedno. Tam jsou další fosílie. Se tady hlavně teďko momentálně snažím nabrat co nejvíce fosílií. Abych měl aspoň těch 64. Protože budu potřebovat udělat s týma biofosílem něco, co nikdo z vás nebude vědět, co budu potřebovat. Ještě kopu tohle, tak. Potřebuji hlavně ty biofosíl, tady na to mě až tak moc jako nezajímá. Co nejvíc biofosílí. Ještě se budu vyknout tam na to. Jeromino! Dobrý. Tak. Budeme ještě sem se joknout. Já to tady hlavně potřebuji co nejvíc prozkoumat okolo toho mýho ostrova. Potom se ještě půjdu podívat tam a možná půjdu asi zpátky už. Ono je blbý, že tady to je prostě samostatně souostroví. Tady jsou ostrovy. Některý velký, některý zase malý. Což je i docela dost dobrý, protože tam u toho, kde jsme teďko byli, tak jsem našel docela jako hezký ten hezký takový malý jezírko. Takže až bych měl nějakého vodního dinosaura, tak ho tam samozřejmě dám, protože to bude pro něj prostě dobrý prostředí, taková dostatečná hloubka i. Takže to se mu bude líbit samozřejmě, tomu vodnímu dinosaurovi. A já mám 11 teprve biofosíly, doma mám ještě nějaký, ale potřebuji najít aspoň půlku biofosíly, jinak mi to bude úplně k ničemu. Naše skeletonní hlavu, to nechci. Co máme tady? Samý kosti. A dobrý, jedna biofosílie, nic. Další. Tady taky nic. Já sbírám teď úplně všechno, jsem si tady na to udělal nějaký to malý místečko. Tady sbírám i uhlí, protože to momentálně potřebuju nejvíc. Postavu jsem našel, takže bílou vlnu už můžu využívat normálně na ten papír, abych mohl balit ty fosíle, co máme v té jeskyni. Což taky už nebude špatný, protože postel jsme potřebovali a teď už se můžeme. Další ovce, tady jsou ovce, dobrý. Tak to budeme mít vlny docela už dost. Pro dinosaury asi potom v mém parku budu používat. Je tam jak to lítá. Pro mý dinosaury asi tam budu používat to kravský, protože nic jiného tady nemám. Bohužel ovce ale dávám víc, no, to je taky pravda, no. A
14, to už máme docela jako vysokou míru toho, že už máme nějakou tu menší šancu na dinosaura. Tady to je pode mnou. A další biofosílie, další biofosílie, další biofosílie. No, tak nic, no. Tak, no, tady poslední, tady ještě jeden. Tady ještě jeden. Nějaký biofosílie nebyly, no nic, no, nevadí. Jo, on je to také vykrajný, tak to je hustý. Se podívám, jestli nemůžu furt do prčic. A, dobrý, mám to. Takže my jsme tady na tomhletom ostrovku. Tady na tomhletom ostrovku my jsme. Takže, jo, to je bohužel, tohle to máme ostrov. Tady máme potom nějaký bažiny. Tady možná budu mít do budoucnosti, potom, jak jsem říkal, tady budou do budoucnosti vodní dinosauři, protože tady se to hodí. A tady taky. Tady taky je to docela takový to přiměřený. Já jsem potom byl tady. Ne, tady jsem nebyl. Já jsem byl potom. Jo, tady už jsem byl. Jsem byl někde tady. Jo, tady jsem byl. Takže ještě se půjdu juknout sem. A až bude noc, tak tam usnu. A potom půjdu ještě sem. Takže takhle to bude takový menší prozkoumávání toho, co tady máme vůbec jakoby na výběr. Jsou ostroví. No, dobrý je, že jsme se spavili na ostrovech, protože na ostrovech je místo pro... Jako hodí se to i na dinosaury, já takhle to řeknu. Na dinosaury mít ostrov, to je fakt vynikající. Aspoň nemají kam zdrhnout. Jako mají, ale ne tak daleko. Se půjdu podívat sem. A, tady nějaká biofosílie. Tady asi něco bude, tady je to takový divně vykrojený. Jo, to jsem potřeboval, to jsem přesně potřeboval, už vím, mám 16. Tak. Další. To mám ještě nějaký doma, ne přece? Nebo je mám asi s sebou? Teď nevím, já jsem je nechával doma pro případ nouze, kdybych umřel. A já se teďko budu, když už mám postel, tak já se teďko budu co nejvíc snažit jako... neumřít, protože... Ono je to docela jednoduchý nechcípnout, jo? Ale těžký jako docela to přežít tady vůbec. Tady na to jo, budu poudělat raději už kamenej kumpáč. Železa nemáme moc. Takže ani nám to taky neubývá, to železo. Potom mi bude líto, až nebudu mít žádný to železo a budu muset zase hledat nějaký to železo v dolech a takový. Takže raději tady budu myslet i na to železo, i když mám ještě jeden náhradní krumpáč železný, ten jsem našel v těch dolech, v té vesnici. Když tak do vesnice se vrátíme, nemusíte se bát, tohle je takový jenom prozkoumávání, co tady máme všechno na výběr a co máme všechno za ostrovy, protože já si tak ještě před začátkem videa zjistil, že to není prostě kontinent, my máme normálně tu... To už bude tma? Čivogo? To jsem nečekal, já si tu postel nastavím takhle. Dobrý. Až to zajde za horizont. Já jsem právě zjistil, že tohleté jsou ostrovy, jak jsem i hned začal jakoby to prohledávat nebo něco takového, tak jsem zjistil, že to je, že mám takový malý souostrovíčka, takže jsem si řekl, tak jo, beru to, mít souostroví je lepší než mít jako normálně kontinent, protože kontinent jo, jako jo, beru, ale souostroví je pro mě potom takový inonický, máte mít na výběr, pravda, málo dřeva, ale takový, ale zase podívejte se na tu krásu. Vidíte to? To se prostě normálně nemůže vygenerovat, tohleto. A tady nahoře mám... nějaký ty fosílie, takže já bych je rád vykopal. Tam mám irony! Tak. Samý biofosíle. A bojo, skoro, ne skoro. Fakt, že jo, samá biofosil.
21, 22, ty vogo. Tak, já tady budu kopat, já tady nechci, abych to nějak poškodil. Aby to taky nějak vypadalo, no, jo, to vypadá, jako kdyby to bylo vygenerovaný. Tak, teďko budu používat hlavně tady teďko kamenej krumpáč. Tak jsem si nezničil ten svůj krumpáč ještě na ty fosíly. Máme 22 biofosíly, potřebujeme aspoň půlku. Teď do 30, abych měl nějakou šanci na dinosaura. Já vám potom, až přijdeme zpátky house, tak já vám potom řeknu, jaká by měla být šance na vůbec na tu, na DNAčko. Tak tady ještě vezmeme nějaký ten iron. Jako musím se přiznat, ale na začátku jakoby hraní celého tadyhle toho světa je dobrý si nejdřív najít tu surovinu. Dobrý je prostě najít prostě iron na začátku. Potom se můžete až starat, tam jsou další. Ty jsou tady na tom nebo na tom druhým? Jo, ty jsou na tom druhým, tak tam ještě nepůjdu. Tam půjdu až pak. Nejlepší je nejdřív pro začátek si najít irony a potom tady už těžit ty fosíly a další takovýhle ty číčovinky, protože potom bude jako, ne jako spíš potom budete mít větší šance na to, abyste a mohli jich vykopat víc, ty dinosaurů nebo teď nevím, jak to říct. A nebo ještě lepší najít prostě vesnici, to je prostě nejlepší najít vesnici. To už máte prostě zaručený to, že možná vyhrajete a budete mít nějakýho toho dinosaura. Nějakýho toho T-rexe, že jo, domožrut. Tady je docela dost těch fosílí. Já se asi k ním nedostanu, já se k ním dostanu, ale pomocí kamene. Tak, to jsem první fosílí. Sám z nich spadne něco, co potřebuju. No, dejme tomu. Tak. Takhle to vykopu kamením. Teďko ještě budu řešit, jestli kamením nebo to ne. Prosím nějakou biofosíli. Ne, jo. Aspoň jedna biofosíla, když už nic. Tak dvě. Tak. A docela mě štve, že jsem nepochopil, jak udělat ty dinosaury, když je jakoby sruluju do toho papíru, takže můžete potom psát do komentářů, protože já jsem na dně teďko s tím, jak když je sruluju do kamene, do toho papíru, tak potom já už nevím, co dál, protože já na tom prostě nemám ponětí, jak je udělat, takže jestli to, tak můžete mi poradit a napsat prostě do komentářů. A já si ty komentáře přečtu a snad nějaký z nich pomůže. Počkejte, chytím to, jo, chytil jsem to a to je přesně to, co potřebuju. Tak, tady to nechci a teď se potřebuji dostat tam. Šup. Tak jo, to potřebuju, to nepotřebuju, a to potřebuju. A dobrý. Tohle to tady odkopu, ať to nevypadá tak strašně. Tak, podíváme se, co je tady vzadu, protože to mě docela dost jako zajímá jako. Tak, tady je další biofosil a už jich máme 29, takže už máme šanci, že nám spadnou minimálně tak 3 nebo 4 DNAčka. Což je dobrý. Tam nahoře to možná bude pěkný, že jo? To už zase bude noc, to si děláš srandu. Ty vole, tady to běží, tady v tom... No, něco málo nám z toho spadlo. Ty vogo, tady toho je. Jsem tady normálně narazil na takovou žílu taky, takhle v tomhle tom skále. No, už tady někde není. A to tady také budu nějak zastavovat, ať to taky nějak vypadá. Až sem znova přijdu na tadyhle ty ostrovy.
Nějakou fosíliu, není na ní nějaká, ty krosu, tam ta láva. To je prostě nádhera tohle, to tam a to je takové hezký proto. Tam není vůbec vytexturovaný ještě. To je prostě nádhera takhle být na těch souostrovích. Tak a tady vykopu poslední fosíle, co tady mám. Takže 30, máme přímo 30 tích, jo. Ty vogo. Tady, a víte co, já to nebudu riskovat, protože tady jsou další fosíle, ne? No, já jich budu potřebovat ještě o kousek víc, protože já to vyžeru, já budu ještě potřebovat ty věci. Takže já si jich tady vezmu, no já mám ještě přece doma, ale tak je lepší si tady furt stejně, a mám po krumpáči, ještě tady mám jeden. Naštěstí jsem si vzal dva. Tady je asi další souostroví, že? A tam to pokračuje dál. Já to tady asi až tady budu tady u toho, tak to tady přestanu proskoumávat, protože už by to chtělo, abych jsem se vrátil. Počkat, tohle to asi už není ostrov, tohle to je normálně asi kontinent. Počkej, tady asi ty, ne, nejde furt. To je jedna. Tohle to už je asi kontinent a tohle to dřevo je pěkný. Takže já si myslím, že tady můžu potom udělat crafting table, nebo já mám sekeru, že jo? Že mám sekeru? Nemám sekeru, no, já ji myslím. Jo, tak tady na to si teda budu pamatovat, sem budu dojíždět potom na lodi a budu tady kácet nějaký ty stromy a teď se chci vrátit domů, takže kudy domů? Teď jsem tady. Takže půjdu normálně tudy, sem ještě pojedu a jo. Tak počkejte, já tady asi teda musím ale, jo, to tady musím teda vytěžit. Já to sem dám, já to sem dám, potřebuji si vycraftit loď. Protože z lodí to půjde líp. Tak, kolik potřebuji na loď? Jedno? Jedno dřevo, ne přesně. Jeden strom potřebuji na loď. Crafting table plus loď plus jedna lopata, že jo? Takže jo, jeden strom. Já jsem chytrý, to víte, no. Tak. Tak. Jo, někteří z vás asi říkají, proč ty videa jsou 20 nebo 21 minutový. Já ji nechci natahovat, víte? Ono stačí i za tadyhle tu sérii fakt tadyhle stačí natočit jenom fakt jeden díl a ono to i postačí docela, no. Tak, takhle se kraftí loď. Já nemusím po každý kraftit lopatu, to je jedno. Já jsem na to prostě už zvyklý. Tak. Crafting table vezmu. Nevezmu. Já jsem ho chtěl odkopat. Tak, jedeme sem, potom tam a potom pojedeme ještě na tu bažinu, že? Já bych teďko popravdě mohl ty ostrůvky objíždět, abych to měl rychlejš, ale mě to baví takhle prostě jet, tady se někdy zastavit, vzít si tady nějakou tu fosíli. Chápete, ne přece? Tak se juknout, až prostě zasnout má bude, tak sem dát postel a dívat se na ten západ slunce, až vám to zajde za horizont. To je krása, že jo? Že jo, dámy a pán. Tak, až zajde za horizont, tak se lehnu. No, abych nespadnu do vody, já jsem schopnej toho. Já si teďko zase budu teďko čekat, protože ono asi nemá teď cenu tady na ten... No, tak já si ještě tuhle tu fosílii vykopu. No a přesně to, co potřebuju. To je dobrý. To je fakt dobrý. Teď to zašlo za horizont. Aj. Hlavně já teďka nenatahu teďka už ty epizody, když jsem našel postel, takže to je už docela dobrý, protože teďko toho tady možná stihneme víc. Tam je nám něco ve vodě umírá. Nevím, co to je. Tak, tady to asi nebudu už proskoumávat dále. Tady to prostě dám zpátečku a pojedu tam na ten, protože tady na tom je strašně fosílí. Tady máme ještě nějakou tu fosíliu.
Takže tady tebe vykopu. To bude dobrý, když jich najdeme přímo 64, protože ty vogo, to bude potom zázrak, až tady najdete, až najdu 64, tak ty vogo už se nemusím bát, že mi fakt nic nepadne, ale potom do budoucnosti už bude jako problém o dinosaury, protože to tady celý vykopu. Tak, tady je ještě nějaký uhlí, o uhlí teda si nemusím dělat starost, to mám už, za chvíli to budou 300 taky, plus doma ještě něco mám. Takže to se fakt nebudu muset bát, že nebudu mít nic. Tam je fosíle, na tu už prdím. Jinak nemusíte se bát, že tady budu nějaký fosíle nechávat, protože ono, taky to tady nebudu přece celou epizodu objíždět jak i dít, abych tady nabral ty fosílie, tak prostě tady nějaký prostě nechám, ať to nenatahuju. Tak, až se vezeme dovnitř, a ještě něco se vykopu, tady se teďko spadnu do vody, to nevadí, nasednu a pluje, aha, neplujem, on tady totiž je přímo nade mnou ještě něco. Dobrý, to je ložiško, jenom asi biofosilní, ne, není. Dobrý, tak. Máme tady ještě něco máme ještě, ale tam jich je docela hodně, ty vole. Tam bych asi možná i šel, jo, tam půjdeme. Ne, jsem blbej. Tak. Potom to také půjdeme kopat níž, tak, takže jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, ty vogo, 13 fosílí, tak to vidím poprvé, kdybych jich mě tak až takhle moc. Hele, já se půjdu ještě juknout sem nahoru, protože tak když už jsem tady na tomhle tom, tak a? To bylo štěstí. Já jsem se šel podívat sem nahoru, tady jsou další fosílie. Takže jedna, dva a tři. Počkejte, tam jsou ještě další, tak si je tady i hned i vykopu. Šup a šup. Tam jsou další. Mami. Já ten ostrovek asi nebudu používat, asi potom tenhle ten nemá asi nejvíc cenu. Tak používat. A už se mi sem nic nebude vejít, takže to je dobře. Jediné, co se mi sem vejde, už jsou fosíle jinak. Au, to bolelo. Ej, a tady to asi už půjdu oběc normálně, tady už nemám moc asi na výběr. Možná, že bych... Aha, tak nic no. Tak. Tady nějaký fosíle, jo, tamhle jsou dvě. Tady nahoře. Jo, tady bych asi, jo, tady bych ztrácel tu. Tady já ty fosíle ještě vezmu. Tak, tenhle ty fosíle ještě vezmu. Jedna, dvě. Tak, to už máme 41 biofosílí. OK. Let's go. Počkejte, já jsem se neotočil. Ne, já jsem debil. Oh, díky bohu. Takhle, tak. Tam máme ještě nějaký fosíle. Já se jdu juknout sem, protože takhle to vidím úplně poprvé, že by byl až takhle samotný. Jako takhle ostrov. Fakt, že jo, on je to fakt ostrov takhle. Ty blau. Hustý. To je prostě ostrov. To jsou takové bažinové ostrovy. To se vygenerovalo. Ty kráso. Tak to ne... Tady je tahle ta ryba. Co to je?
Tu je aligátor. Tu je aligátor, ga. Hustý. Tady máme prostě aligátory. Tak to je hustý. Tyhle ty můžete normálně najít i v těch v skamenilinách. Tak to je hustý. Útočí? Ne, asi ne. Nebo oni se sem nemůžou dostat, oni jsou. Jo, on po mně jde. Jenže on se sem nedostane. Tak to je ale hustý, dámy a pánové, tohleto. Tak to jsem nečekal. Tak tady vezmu nějaký takhle sugarcane, ty se budou hodit. Já vám potom v příštích epizodách řeknu nejdůležitější itemy a tam fakt někdo umírá. Já vám potom v budoucnosti řeknu to, nebo v dalších epizodách vám řeknu nejdůležitější itemy a takový kravinky. Fakt úplně ty nejdůležitější a základní vám řeknu, co budete potřebovat do života. A já jsem tady normálně získal poprvý. Z biofosílích, prostě dinosauří to. Což je pro mě moc velká podsta. Tam jsou taky irony. Tady bych se asi neměl moc zdržovat v jeskyních. Jako je to hezký, že se tady zdržuju, jo? Ale není to moc dobrý, protože znáte to, zombíci. A tady jsou zombíci, kteří po vás vyjedou z pistolí. Tak to by bylo. Ještě tam teda půjdu pro ty irony, tak jsou tak nějaké irony. No, v dalších epizodách tady můžeme potom prozkoumávat hlavně, protože prozkoumávání je taková zábavná část na Minecraftu, než takhle prostě hledání těch věcí, co potřebujete k životu a takový. Mě hodně u některých youtuberů nebavilo prostě jak v Minecraftu hledali ty itemy, ale potom to prozkoumávání, tak to je potom jako taková, tak to je potom jako sranda. Takhle bych to nějak já nazval. Podíváme se, kolik máme. Máme docela dost už, takže. Tak, kde jsem nechal loď? Tady je někdo u toho, ale jo, tady. Tady jenom, tamhle ty už tady nechám, sugarcane tu už, já je totiž nebudu potřebovat už. Tak, já se pojedu ještě podívat samé dozadu. Jestli to tady dá pokračovat, ty krokodýly, ty jsou pěkný docela. To jsem nečekal, že tady to tady je. Nebo obrácen, že tady to tady existuje vůbec. Tam je ten lítající ostrůvek vzadu. Tak, co je tady? Ještě. Jak, no tak tady, kdybych se na tomhle tom spavnu, než bych tam něco našel, ty. Já si to tady teda pokusím nějak prozkoumat docela dost hodně. A asi už pojedu domů. On se začíná stmívat, no já nemám kde tady spát. Jo, jedeme domů. Takže ječko. Kudy domů. My jsme teďko tady. Takže když tady tudy pojedeme a objedneme to, tak bychom se měli dostat house. Příště můžeme potom se to tak udělat do kolečka, že bych to objel, ale bojím se, že tady to už není ostrov. Nevadí. Když to nebude ostrov, fakt nevadí. Hlavně, že jsme na něco prostě narazili, takže já tady projedu ještě tady tu neprozkoumanou část ještě. To tady nějak mám hezky. Tady nemám nějaký ty nedetaily a takový vygenerovaný. Tak, teďko to potřebuji ale obět, takže já to budu muset obět tudy. Co největší čarou, délkovou i šířkovou. Loď tam teda někde u té vesnice odstavím, protože to budu ještě potřebovat na prozkoumávání a nebude mě bavit kraftit znova ty samý lodě. Tady jsme byli přece. Asi v první nebo druhý epizodě? V první asi možná. Tak tady, já to vezmu tady, abych se tak nějak projel. Jsem se chtěl dát nějaký ty vodní, ale už vím kam je dám, ale jenže tam budu muset stavět potom ten další most. No, uvidíme. Tak, tady už je někde ta vesnice, že jo.
Takže tam potom někam dáme tu postel a vyspíme se a v další ne, spíš další. No, ty vogou, ono už je to půl hodiny, půl minuty, tak to už asi za chvíli tady ukončím. Takže dojedu semhle domů a dám si tam ty věci, co si sem dám a ukončíme to tady, dámy a pána. Takže já to tady ještě šmiknu. Bum. Tak, jdeme domů. Čo, kámo, jak se máš? Takže, já jsem sem chtěl dát tuhleto. A šup. A tadyhle to slouží k tomu, abyste do toho dali hlínu, kterou momentálně já nemám. A on vám tu hlínu prosype. Což je fakt úžasný. Sem dám vypéct teda ty irony. A teď se podívám, kolik máme těch biofosílí. Bacha, bacha, 54, dámy a pánové, 54 biofosílí. Dobrý, tak to už si ničeho nemusím bát. Si tady vezmu jenom půlku z tohohle toho, co potřebuju. Jenom jednu si vezmu takhle. Takhle si vezmu jenom jednu. Tak. Tady si vezmu taky asi jenom jednu. Takhle si také vezmu jenom jednu. Tady si vezmu poslední tři irony, ať to mám na čtyři. A tak, teď budu potřebovat dát takhle a takhle a takhle. Boty nechci. A kde ta bylo? Já jsem tupec. Půlka ze tří jsou dva. Tak, teď bych to měl mít přesně, že jo. Každopádně, šup, šup, šup a šup. Máme to. A v příštím díle vám vysvětlím, k čemu toto slouží. Každopádně, dámy a pánové, díky, že jste se dívali, díky, že jste tady byli až do konce. Dejte pod video like a uvidíme se u dalšího dílu. Nazdar!